Jste z Chebu a chcete se včas dozvědět, že bude ve vaší ulici probíhat blokové čištění? Chcete se vyhnout zbytečným pokutám nebo dokonce odtažení vozidla? Registrujte se na webu čištěniulic.cz a budete SMS zprávou či e-mailem vždy včas upozorněni. Do Chebu jsme přivedli novinku, je možné se přihlásit na webové stránky nebo přes webové stránky www.čištěniulic.cz do této aplikace a občan bude mít možnost dostat SMS-kou zprávu, kdy bude konkrétně jeho ulice čištěna. To znamená, za tuto aplikaci a za ty zprávy zaplatí občan 20 korun za rok, ne týdně ani měsíčně, a dostane informaci včas dopředu, že ta lokalita, v které bydlí, bude čištěna. Samozřejmě, že jsou i tyhle ty zprávy na webových stránkách města Chebu, ale kdo prostě je pohodlnější, tak může tohle za těch 20 korun získat automaticky. Další pravidelné blokové čištění začalo v Chebu od 4. dubna a bude pokračovat do 27. dubna 2018. Čištěné úseky jsou vždy označeny zákazem stání s dodatkovou tabulkou blokové čištění s uvedením data a času.